Dobrý den. Pokud plánujete exportovat do nebo importovat z Ukrajiny, je zřejmé, že musíte pochopit, jaká je situace ohledně přepravy vašeho zboží. V této prezentaci se budu věnovat aktuální situaci v oblasti přepravy nákladu po řece, moři, železnici, silnici a letecky. Nejprve ale začnu vysvětlením, jak válka ovlivnila ukrajinský logistický průmysl. Začátek války v únoru 2022 přinesl zásadní narušení ukrajinského dopravního systému. Ukrajinské námořní přístavy byly a jsou pod neustálými útoky. Letiště byla uzavřena od prvního dne války. Navíc podle Evropské obchodní asociace v roce 2024 uvedlo 53% podniků, že utrpěli přímé škody v důsledku bojů. Dobrou zprávou však je, že více než 40% již své poškozené majetky obnovilo. Přesto je pravda, že logistický průmysl trpí, protože je hlavním cílem války. To vedlo ke zpožděním zásilek a zvýšení nákladů. Například mnoho exportů muselo být přesměrováno do přístavů EU, zejména do Konstanci v Rumunsku a Burgasu v Bulharsku, stejně jako do polských, chorvatských, německých a nizozemských přístavů. Ačkoliv byly alternativní přepravní trasy rychle nalezeny, ukrajinští exportéři stále čelí několika problémům, konkrétně nedostatku kapacity přístavů pro překládku ukrajinského exportu a nedostatku skladových prostor pro akumulaci zásilek. V důsledku toho se průměrná vzdálenost k vývozním přístavům pro ukrajinské exportéry zvýšila 5násobně a náklady na dopravu do cílového přístavu vzrostly v průměru 3x až 4x, ale tyto problémy jsou postupně překonávány. Nejprve se podívejme na ten nejjednodušší kanál, leteckou přepravu. Letecká přeprava je nejjednodušší kanál, protože už není možná. Ukrajinský vzdušný prostor je uzavřen pro civilní letectví, což znemožňuje přímé letecké nákladní lety. Letecká přeprava do Ukrajiny je v současnosti zajišťována především prostřednictvím multimodální dopravy s využitím letišť v sousedních zemích, jako je Polsko, Rumunsko a Maďarsko. Letiště ve Varšavě, Krakově, Budapešti a Kišiněvě nyní slouží jako klíčové uzly pro leteckou přepravu zboží do a z Ukrajiny. Naléhavé zásilky jsou obvykle dopraveny na tato blízká letiště a poté přepraveny po silnici do svého cílového místa na Ukrajině nebo naopak. Dobře, letiště jsou uzavřená, ale všechny ostatní trasy jsou otevřené, takže se podívejme na možnosti vodní dopravy. Zde můžete vidět hlavní mořské a říční přístavy a jak jsou propojeny se zbytkem Ukrajiny, jak silničními, tak železničními spoji. Přístavy na řece Dunaj poskytují trasy do střední Evropy a západní černomorské přístavy stále fungují, aby umožnili přístup do zbytku světa. Na následujících snímcích se na tyto možnosti podíváme podrobněji. Říční trasy. Ačkoliv dunajské přístavy fungují na méně než poloviční kapacitu, stále jsou strategicky důležité pro specializovaný náklad do EU a pro překládku přes rumunský černomořský přístav Konstanca do dalších zemí. Nejnovější údaje za rok 2024 ukázaly, že objem nákladu přepraveného dunajskými přístavy činil 17,3 milionu tun. Jak jsem ale řekl, je to stále méně než polovina objemu před válkou, přesto je to však významné množství. Jak však uvidíme na dalším slidu, mořský koridor je zdaleka důležitější. V roce 2024 to představovalo téměř 80 milionů tun nákladu, což je více než 4násobek objemu říční dopravy. V srpnu 2023 Ukrajina oznámila dočasnou trasu pro civilní plavidla vyplouvající z ukrajinských černomořských přístavů Oděsa, Čornomorsk a Pivdený. Tato lodní trasa byla otevřena několik týdnů po jednostranném ukončení černomořské obilné dohody Ruskem. Koridor vede podél západního pobřeží Černého moře, které je mělčí než jeho centrální část, což ho činí méně vhodným pro ruské ponorky. Ačkoliv dočasný exportní koridor není zcela bezpečný, poskytuje ukrajinským exportérům trasu pro jejich tradiční vývoz zemědělských a dalších sypkých produktů na světové trhy. Jak jsem zmínil na předchozím slidu, i když objemy klesly oproti roku 2021, v roce 2024 bylo po mořských trasách exportováno téměř 80 milionů tun. Na dalším slidu se podíváme na železniční trasy. Železniční trasy. Ukrajinská železniční společnost přímo spolupracuje se železnicemi Moldavska, Polska, Rumunska, Slovenska a Maďarska. Sítě jsou propojeny přes 40 mezinárodních železničních hraničních přechodů. Na tomto slidu můžete vidět hlavní železniční přechody do EU a Moldavska.
Obrázek na pravé straně slidu ukazuje objem přepravený po železnici během prvních 5 měsíců roku 2024. To je více než 21 milionů tun, což představuje více než 50 milionů tun za rok. Očekává se, že tento objem poroste, jakmile bude infrastruktura propojující ukrajinský železniční systém se systémy zemí EU modernizována. Většina ukrajinských železnic má jiný rozchod kolejí než železnice v EU. To činí propojení strukturálně o něco složitější. Pro více informací o ukrajinských železnicích se podívejte na odkaz v popisu níže. Kromě železnic je dalším způsobem pozemní dopravy samozřejmě silniční doprava. Na to se rychle podíváme na dalším slidu. Možnost silniční dopravy představuje hlavní flexibilní kanál pro přepravu zboží do a z Ukrajiny. Ve skutečnosti ukrajinské společnosti zvýšily využívání silniční dopravy v reakci na logistická omezení u ostatních způsobů přepravy. Blokáda přístavů, omezená kapacita železničních přechodů a zastavení možnosti letecké nákladní dopravy. Tato reakce je patrná na nárůstu počtu ukrajinských kamionů překračujících hranice s Polskem o 34% v roce 2022 a o 20% v roce 2023. Nicméně neexistuje žádné bezbolestné řešení. Na vstup do EU se čeká dlouho, často se doba čekání počítá na dny, to způsobuje nevyhnutelné zvýšení nákladů a narušení dodavatelských řetězců. EU si je těchto problémů plně vědoma a pracuje na jejich zmírnění prostřednictvím tzv. Solidárních koridorů EU-Ukrajina. Tyto koridory jsou navrženy tak, aby zefektivnili přepravu zboží mezi EU a Ukrajinou. Vysvětlím to podrobněji na dalším snímku. V rámci solidární reakce EU s Ukrajinou představila Evropská komise akční plán solidárních koridorů. Ten má pomoci Ukrajině vyvážet její zboží a dovážet to, co potřebuje, po železnici, silnici a vnitrozemských vodních cestách. Tento plán je realizován prostřednictvím zjednodušení kontrol dokumentace, navýšení evropského spolufinancování infrastrukturních projektů, zlepšení propojení infrastruktury na hranicích a napojení na transevropské dopravní a energetické sítě. Dnes se solidární koridory EU-Ukrajina staly životní tepnou ukrajinské ekonomiky. Na dalším snímku uvidíte, jak důležité a rozsáhlé tyto solidární koridory jsou. Na tomto snímku můžete vidět, jak důležité a široce rozvětvené tyto solidární koridory EU-Ukrajina jsou. Ve skutečnosti, i když to zde není zobrazeno, sahají tyto koridory hluboko do Iberského poloostrova, Itálie, Irska a Skandinávie. Ukrajina se skutečně stává pevně propojenou s EU. Blížíme se ke konci prezentace. Zbývá mi už jen ukázat vám názvy a podrobnosti 3 klíčových ukrajinských logistických asociací a sdělit vám některé ze svých závěrů. Ukrajinské logistické profesní asociace. 3 klíčové ukrajinské logistické profesní asociace jsou Asociace mezinárodních spediterů Ukrajiny, Asociace mezinárodních silničních dopravců Ukrajiny a Asociace ukrajinských přístavů. Pokud je potřebujete kontaktovat, odkazy na jejich webové stránky najdete v popisu níže. Nebo pokud dáváte přednost kontaktu s ICC Ukrajina ohledně jakýchkoliv logistických otázek, najdete moji e-mailovou adresu v popisu níže. Na dalším snímku také uvidíte, že v současné době na Ukrajině působí hlavní mezinárodní logistické společnosti, což by mělo situaci rovněž uklidnit. Takže můžeme vidět, že hlavní přepravní a logistické společnosti na Ukrajině stále působí. Toto je jen malý příklad. DHL, MSC, Maersk, DSV a Schenker, CMA CGM, Hapag-Lloyd, Evergreen Line a mnoho dalších. Pokud tyto společnosti zajišťují provoz do a z Ukrajiny, víte, že pro vaše požadavky existují praktická řešení. Dobře, jsem připraven na své závěrečné komentáře. Takže zde jsou mé závěrečné poznámky. Válka přinesla různé výzvy. Uzavření letišť, částečnou blokádu ukrajinských přístavů, nedostatek nákladní dopravy, přeplněné sklady, prodloužené dodací lhůty, zvýšené náklady na dopravu, stejně jako narušení dodávek energií a další komplikace. Obecně se však ukrajinské společnosti přizpůsobily válečným podmínkám. Přesměrovali náklad do přístavů jiných zemí a diverzifikovali své dodavatelské trasy. Restrukturalizovali systémy zásobování palivem a zvýšili využití silniční dopravy. Užší spolupráce a integrace s EU a jejími logistickými sítěmi a dokumentačními postupy zůstává prioritou.
Volná plavba přes ukrajinské černomorské přístavy zůstává základem stability ukrajinské ekonomiky. Tak, to je vše. Zbývá mi už jen poděkovat za váš zájem a pozornost. Děkuji, že jste sledovali video Ukrajinská logistika. Doufám, že pro vás byly tyto informace užitečné a pokud ano, pomohlo by nám, kdybyste klikli na tlačítko. To se mi líbí a přihlásili se k odběru našeho kanálu, abyste byli v obraze. Také prosím sdílejte toto video a playlist se svými kolegy a obchodními kontakty. Opravdu bychom to ocenili. A především si pamatujte, že ICC Ukrajina a naši partneři jsou tu, aby vám pomohli. Pokud budete potřebovat jakoukoliv pomoc, naše kontaktní údaje najdete na tomto snímku a v popisu níže. Jmenuji se Oleksij Kozhanov, společně můžeme vybudovat lepší budoucnost. Těším se na vaši zpětnou vazbu. Ještě jednou děkuji, že jste toto video sledovali.